Přátelé, dneska to bude trošku zajímavé až dramatické. Jirka totiž prosvištěl poslední místo, kde se dá koupit dálniční známka na Slovensko. Takže budou zážitky. Viď? Mě tam vadil kamion. Kde jí máš? A už je tam. Oni prišli večer do kaštiela a tam robili s nami pohovory. A napríklad mne sa ušla rola Dory Sentešovej. Soukaš. Jak malý. Rada bijem, rada dám, singeliky bom, bom, bom. Ja som tedy sa vyjadrila s takým smiechom na tvári, že ja by som im dala diplom napísaný so zlatými písmenami ešte aj do rámu. No a pani sudkynia sa vtedy veľmi na mňa nahnevala. Kašla nám to výborně. A pryč. Stoj! Jirko, proč chodíš tolik v té trávě? Protože mám bahno na nohou. A máš na nohou pouze bahno? Teď jste těsně minula, víte to? Čo? Thank you.